Ahoj, děti. Dnes se podíváme na stranu nadepsanou i, prázdný čtverec. Začneme prvním cvičením. A vy si jako tradičně nejdříve čtete zadání. Poslouchám. Děkuji. Takže jste přečetli. Napiš písmena i, i, Výborně, nepřehlédli jste tady tu čárku a přečetli jste to dlouze I. Takže jak se píše písmeno I? Agátko, poradíš nám? Já si myslím, že ano. Tak se do toho pustí. Nejdříve od zhora dolů svislá čára a potom krátká čárka nahoře a krátká čárka dole. Mhm, výborně. No, a vy si to natrénujete na těch dvou řádcích. Nezapomeňte, že začínáme od druhé pomocné linky. Ano, každé písmeno má svůj domeček, takže mezery, aby jsme to mohli číst každé písmeno zvlášť. No, a takhle natrénujete jeden řádek. A na druhém řádku budou dlouhá i a to protáhneme čárkou, kterou píšeme od zhora dolů. To si pamatujeme, jako když prší, jo? Prší od zhora. Tak, já si myslím, že tohle je dostatečná ukázka. Tak, tady na začátku, ano, berete si už pastelku, nejdříve čáru od zhora dolů a potom tady a tady. No a potom řádek krátkých i a řádek dlouhých i. A já si myslím, že už to stačilo, nyní už chcete pracovat samostatně, takže prosím, přerušte video a za chvíli si ještě ukážeme, jak by to mohlo vypadat. Tak, držím vám palce. Děkuji. Takže se podíváme na to řešení. I vy jste napsali jeden řádek krátkých i a druhý řádek dlouhých i. Máte čárku u všech dlouhých i? Výborně. No a nyní, nyní byste si mohli vytvořit vlastní myšlenkovou mapu. Ano, ne slov, ale obrázků, jejíž názvy začínají na i dejte se do toho.